těším dámy. Tak právě v tuto chvíli, v tomto městě, nevěřím vůbec nikomu. Ani Sofii. Cítím se zmanipulovat. To vidíte, to se má továrník. Ráno jde rovnou do host. Právě víme na sebe nějaké věci. Někdo z vás je vrah. Ten vrah to ví a všech se vás bojí a vy ho potřebujete dohnat ke spravedlnosti. Tady na tomhle eventu dneska hrajeme edici, které říkáme Blackwood Manor Affairs. Někdo zabil starostovou ženu a když se rozhlídnete kolem, tak vidíte, že hráči jsou pohrouženi hluboko do zjišťování, kdo by mohl být vrah, ale taky se velmi zapletli do politických machinací. Já jsem detektiv, který má vyšetřit vraždu. Jsem trochu opilec. A taky beru úplátky. A v neposlední řadě hodu hazard. Já mám roli starosty. Já jsem Montgomery Blackwood, jsem velmi kontroverzní postava, která není úplně čistá. Ja som Claire Blake, som miestny blázon. Je mi to úplně super, protože môžem hrať hodně na emócie. Jsem farář tady v tom městě, jsem ctihodný občan. Nejsem úplně charakterní občan. Mé vlastní blaho faráře je daleko důležitější než prostě blaho oveček. Tak hraju trošku takového hajzla, no, co si budem. Majitel továrny, který nejde pro peníze úplně daleko. Autentická sociální dedukční simulace ASDS je něco na pomezí thrilleru, divadla a trošku networkingu. Je to hra, ve které hráči sami rozhodují o tom, co se stane. Je tam tak silná dedukce a tak silná sociální emergence, že je to prostě žánr sám o sobě. Ale někdo se loupal do mé továrny a odcizil mi veškeré jmény. Jsem šel do hospody a prostě jsem zapomněl zamčit. Myslím, že si pohyboval pan farář právě v té době, kdy jsem odkázal. Zeptal jsem se, jestli by mi věděl pomoct, protože se v té době pohyboval kolem továrny. Bych říkal samozřejmě, že by mi byl ochoten něco pomoct, když by mu nějakým způsobem se revanžoval. Jak teda Millera? Jak moc? Říkám, že je to informace, kterou od pana faráře bych ji neočekával. Smíte krást, smíte lhát, smíte se podvádět a vydírat. Je to na vás. Zvědomte si, co budete a nebudete dělat, nebo kdo pro vás je důležitý. Zažijete zase to, co děláte pod tlakem v nějaké nové situaci a zkuste sami vnímat, jak moc se vám daří být herec a kde už jste to vy jako osobnost. Vím, že tam byl farář. No takže potřebujeme I to všichni. farář je Který by the way. hladovej do Lighting, jak to se. A taky jsem zjistil, že já ho chci skřípnout, protože má spoustu informací. Já jdu za ním. Ne, já dobrý. Pane faráři, můžeme na moment? Ano, přesně, pojďte. Já potřebuji ještě 2 sekundy. Vložil jsem ti peníze doma. Vím, ale to chci. No, To zlatoucího kurva. ne. To je pro starostu. Ještě. To je pro starostu do píče. Co za zlatoucího tě poplatím, že neřekneš. OK, to je dobré. Tak pane faráři, pojďte. Ne, ale buďte na něho hodně. Ano. To je náš nejlepší člověk Tak, v městě. Se peníze, které mi byly odcizeny, tak ctihodný občan došlo k navrácení, ale poté došlo k opětovnému zmizení těch našich prostředků. Nehlasujte pro lidi, kteří do svých konzerv dávají psy. Takovéhle starosty nechceme. Volte tvář, kterou znáte. Já osobně si typuju, že zvolí staronovýho starostu. Přeju vám, aby i další období fungovalo tak, jako to... No, ale možná trošku... Oni si zvolili skorumpovaného člověka, ale tak to je prostě, aké jste město, tak takého máte starostu. No, ale to mě vidět, to je pravda nebo ne? Vím, No, víte, jenom. to pravda. Jo? Budete to hráte na vás. Stále je tam to zahalené pod rúškou bláznovstva, což je vlastně skvelé. Aj v tom popisu osoby som mala vlastně jednu věc, že pravda sa nenosí. Že jsem postupně si získával důvěru těch lidí, tím, jak jsem s nimi mluvil. To myslím, že díky tomu to klaplo. O těch ženách to se mě doneslo, jako to ani ve scénáři úplně není takhle. Postupem času, jak člověk dostává různý indicie a obchoduje s těma indiciema, tak zjistí, že vlastně nemůže věřit nikomu, že každý fakt tu svoji roli hraje různě. Vlastně i dokonca mám pocit, že někdy nevím, či tu informaci získávam od tej role, alebo tu informaci získávam od toho člověka, že som aj ja někdy trošku zmatená. To, že si lidi věci vymysleli, za mě je žádoucí,
zábavný. Častokrát se sami potom zacyklí v tom, co si vymysleli. Je vidět, že ty vymyšlené informace často fungují nejvíc. Zabil jsi už jednou, tak mohl jsi zabít Možnost získat odměnu $2000 za to, pokud se povede odhalit vraha, což je zájmem celého města. Jsem tak 50/50, to jméno tady zaznívá. Ten hráč je ale velmi úspěšný ve své strategii, byť v ní jde na hranu. Řekněte nám důvod, proč hodláte toho člověka hlasovat? Hodně času jsme strávili tím, že jsme chodili po úplně jako vedlejších stopách. Z dalších zdrojů stejné informace nebyly potvrzené. Mě ze začátku 2 podezřelé, teda 3 včetně sebe, ale to V každém případě kategoricky vylučuju jako vraha, tak samozřejmě svoji osobu, protože já jsem dobrá duše města. Je strašně důležitý sbírat ty informace a rozhodovat se na základě dat a na základě faktů. Takže pokud vás něco trápí, tak absolutně zapomenete prostě na všechny starosti světa. Že ty si projdeš tou anabází sběru nějakých informací, musíš komunikovat, to znamená, ty musíš oslovit opravdu téměř všechny lidi k tomu, aby ses dostal k těm informacím. V této hře hraje prim komunikace, nebát se, oslovit někoho a potom se ptát správně, tak, abych tu informaci dostal. A pokud ji nedostanu, tak pak pracovat na tom vztahu tak, aby ten člověk byl ochotný mi ji dát, anebo si ji koupit.